to dobrý, že to máme všechny data pohromadě a vidíme, jak se hráči zlepčují nebo jestli stojí na místě. Pro mě osobně jako trenéra golmanů vím, že si tam můžu dát databázi tréninků. V průběhu celé sezóny si tam ukládám každý trénink a vždycky k tomu můžu se dostat zpátky, nahlédnout tam. To je pro mě velice užitečné. Všechno jsme digitalizovali, ať už to jsou tréninkové plány, výsledky testů, vlastně veškerý data o hráčích. Pro mě hlavně těch kondičních testů, kde jednoduše můžeme vytvořit grafy a porovnávat všechny hráče na jedno. Nemusím to mít v papírové podobě, všechno to máme digitální a může tam kdokoliv nahlídnout tady z klubu a můžeme sdílet informace. XPS v našem klubu nám dává možnost sledovat jak subjektivní, tak datovou analýzu v dlouhodobém i krátkodobém hledisku. Karta hráče, kde máme základní informace, co se týče hráče, jako je věk, držení hole, tělesná hmotnost, post daného hráče a přezdívka. Pro nás pravděpodobně nejdůležitější je skrze Calculated Test, který nám nabízí XPS, vypočítané benchmarky pro každého hráče, kde vidíme, kde se momentálně daný hráč nachází, co se týče kondice, síly a výbušnosti. To stejný vidíme v historickém měřítku, takže víme, jak se ten hráč vyvíjí v průběhu sezóny a v průběhu let. A pak tím se dostáváme do další fáze karty, hodnocení od trenérů. Hlavní trenér zhodnotí hráče, co se týče role týmu, použitelnosti ve speciálních týmech a nastaví cíl pro danou sezónu. Kondiční trenér nastaví cíl pro daného hráče, jak v této kartě, tak v jednotlivých testech. Tato karta je využívaná zejména pro trenéry, jako feedback a zároveň pro reporting pro vyšší management a majitele, abychom neustále věděli, jak se s daným hráčem pracuje a můžeme se na konci sezóny podívat na daného hráče a dát si feedback, co se nám povedlo a co se nám nepovedlo.